Tak já bych vás chtěl taky přivítat a poděkovat, že páteční večer věnujete místo nějakým třeba jiným aktivity. Protože aktivity je spousta, kterým člověk může ten čas si zkrátit od narození zase k tomu druhému odchodu. Takže páteční večer můžeme strávit vlastně v určitým druhu zaměření pozornosti na něco, co se přiznám, že mě vždycky vlastně strašně chybělo. Jo. Jako, když se dneska podíváte na to, čemu je, kam jsme my vedeni, nebo spíš od čeho jsme odváděni, jo. Jako, a k čím jsme odváděni a jakýma způsobama, tak je to takový spíš tristní a myslím si, že tomu právě nemusíme věnovat pozornost. Asi kvůli tomu jsme dneska že se rozhodli, že budeme tady teď v tuhle chvíli. My jsme zvažovali, jak to budeme tematizovat. Já jsem navrhnul, že bychom se mohli věnovat tomu, jak přichází ten věk ducha. Protože je to dost aktuální. Aspoň mně se to tak jeví. Jo. Já od té doby, co vlastně teďka jsem začal novou sezónu, někdy od září, začátku září, že září pořád ještě je, tak žasnu nad tím, že všechny konzultace, skutečně musím říct, že úplně všechny, nebylo jich mnoho, jo, mohlo jich být dohromady prostě 8, 10. Ale vlastně úplně všechny se věnujou věcem, který bych nečekal, že v téhle intenzitě se prostě projeví. Přijde člověk a řekne, tak já už vím, kdo je můj kmen. Vždycky jsem si říkal, že mimozemštění jsou blbost, ale už jsem jako mluvil s těma z té svojí planety. Konečně vím, kam patřím, mám úkoly, nemusím je splnit zrovna v tomhle životě, ale zaměřím se na to, cítím se probuzený, bdělej, přítomný. Jiný člověk řekne, no, uviděl jsem několik svých inkarnací v poslední době, uviděl jsem kolo, ve kterém se točím, ne v tomhle životě, ne v tomhle vztahu, několik zrození, zpětně. Opravdu vám musím říct, že všech těch 10 konzultací se věnovalo jenom tomu. Jo, přijde paní a řekne, přesně vím, jaký byl ten moment v tomhle zrození, kdy jsem řekla, kašlu na tenhle život, stržte si ho za klobouk, nechci ho, když to nemůže být, jak chci já. A uvědomuje si, jo, že to je vlastně jakoby ne toto, ale že to je něco, co si nese v sobě, hluboko. A já vlastně, možná to bude pro někoho z nich bláznivě, ale protože vlastně mám ty zkušenosti s těmi lidmi, aniž bych je k tomu nějakkoliv vedl, oni to sami jako přinášejí a mě to jenom potvrzuje něco, co vnímám posledních řadu let, ale poslední rok se mi zdá, jako kdyby někdo sundal jako poklop. Jo, jako kdyby se to pořád poodvíralo a najednou to prostě bylo odevřené. A nejlíp mi to pojmenoval jeden léčitel, který přímo, já jsem s ním nemluvil, ale znám ho, a jeden chlapík, který k němu chodí, tak mi řekl, on jako říká, tady tenhle ten Pepa, že ta duchovní autorita se přesouvá do té českomoravské kotliny. Že tisíce let byla někde v Izraeli, tam v této oblasti, že jo, a naplnila svoje poslání a teď se přesouvá do té českomoravské kotliny. A vlastně člověk si potom řekne, tak zkusme se nad tím, na tuhle hloupostí teda zamyslet, než ji jako úplně vyloučíme jako nesmysl. A najednou vám prostě dojde, jak to bylo s tím Karlem IV. a s tím Václavem. A teď jsem mluvil s jednou ženou, která je přímo jako rodově spojená přímo tady s těma popravama, co tady nedaleko jako probíhaly. A říká, on když jako dával tu hlavu na špalek, on věděl, že vyhrál. A to, co řekne duch, popravou, ne popravou, on používá slovo vražda. No a souvisí to i s tím Václavem. Vraždou to nekončí. To, co se nám snaží vysvětlit ty dějiny. Jo, tady někdo vyhrál, tady někdo to ošefoval. Ne, vraždou to nekončí. Ty lidi tam prostě pokládali hlavu na špalek a viděli. Prostě. Teď jste udělali největší chybu, kterou jste mohli udělat. Ukázali jste, co jste zač.
V tomhle smyslu nechci teď mluvit jenom o tom, ale chci říct, že to je doba, ve které teď my jsme, která působí fakt bláznivě. Opravdu teda vidím i lidi, kteří končí v těch blázincích, jo? Bohužel to třeba nedají. Jo? Protože se jim otvírají tak velký, tak silný vlastně věci a oni na to nejsou nastavení, že je to smete. Jo? Jako, není to, není, že by člověk se ho měl radost, jo? To určitě ne. Ale i poměrně normální a příčetný lidi najednou vám řeknou, já to vím, já to vidím, jo? Jako, že vlastně vraždou to nekončí. Jo, že vlastně jako pokud se přesouvá duchovní autorita sem, jakože se zdá, že ano, protože proč by se tolika lidem v tomhle prostoru takhle odvírali jakoby souvislosti, jo, který normálně by se dalo říct, prosím vás, simle nás jako neobtěžujte, jo, jako my tady máme jiný starosti ekonomický a tak a musíme taky nakrmit ty důchodce. Ne. Zjevně, jo, jako jak říkám, tohle je zkušenost moje jako terapeuta a mám teda tu výhodu, že za mnou chodí ti lidi, kteří se nebojí mi říct, co opravdu prožívají, jo, protože oni říkají, já když vám tohle řeknu, tak budete si říkat, že jsem blázen, ale tak konec konců vám to asi nevadí. Vy na mě nebudete volat jako nějakou tu záchranku. Takže to je ta výhoda moje, jo, že vlastně ty lidi se nebojí a odkryvají věci, které normálně spolu nezdílejí. Což je trochu škoda, jo? Protože samozřejmě, jakoby to, abychom tohle spolu sdíleli, myslím, že k tomu nám asi možná trošku ještě něco chybí, trochu víc důvěry, trochu víc klidu, trochu víc času. Ale proto jsem chtěl, abychom teda otevřeli to téma. Přichází věk ducha. Protože pojďme si to jenom malinko zrekapitulovat, jo? Co se tím vlastně myslí, jo? Kde se vlastně vzala tato ta představa. Myslím, že první, kdo použil tady ty termíny, byl Joachim de Fiore, což už byl vlastně jako relativně pokročilý renesanční myslitel. Celý ten fenomén té renesance je vlastně ohromně zajímavý. Myslím si, že zvlášť v této době pro nás je hodně inspirativní, protože když se podíváte na dobu, kdy vznikalo křesťanství, tak to je jeden paradox vedle druhého. Jako úžasná zvěst, Ježíš se zrodil, všechny nás zachránil, už tady jsme v pohodě, ne? Hříchy jsou smazaný. No jo, jenže ty lidi dál zůstávají tupí. To jim můžete tohle vykládat, že jo, i z těch kostelů. Ale narážíte na dál kradou, vražději, prostě jo, jako, co s tím chcete dělat? Takže to křesťanství poměrně rychle stálo před tou otázkou, jo, je to skvělý, lidstvo je zachráněný, hříchy jsou jako vygumovaný, ale dál se jede sračka. Takže na jednu stranu úžasný, na druhou stranu pozor na předčasnou jako radost. Jo, to je první problém, který to křesťanství řeší. A samozřejmě, že ho začne řešit právě vlastně tím, že jakoby za prvý demonizuje všechno, co je teda jako, abych řekl, že jednoduše řečeno, demonizuje vlastně ten rozum, ten samostatný úsudek. Že? Hlavně prosím vás, neuvažujte sami. Jo, tady máte dealery, oni vám to řeknou, jak to je. Takhle to převezměte. Hlavně o tom nepřemýšlejte, protože víra je dar. Jo, rozum vám to bude kazit. Takhle proběhlo zhruba prvních 1000 let toho křesťanství, že jo, do doby, kdy... A samozřejmě pohani jsou zoufalí, jo, jako tyhle ty vůbec takový, ty, co jsou s tou přírodou. To, příroda to je čistý ďábel a v těle taky ten ďábel. A takhle to jako vlastně pracuje a graduje. Jo, je tady ta nevěsta toho Ježíše, že jo, toho Krista. To je ta církev. V ní ten Bůh se jako inkarnuje. Ještě ne. Ještě úplně ne. Kolem roku 1100, že jo, najednou vidíte jako přežranou církev, která je úplně jako, žije něco úplně jiného, než co hlásá. To už i těm lidem začalo docházet. Sice bylo to zakázané přemýšlet, ale oni si toho všimli. A postupem času vlastně všechno, co ta církev původně chtěla vlastně odříznout celou minulost, celou historii, že nějaká žádná antika a nějaký tady filozofové, to ne, hlavně to ne, že jo. Takže pak se ukazuje, že vlastně ten fenomén toho, té minulosti není možný úplně vyškrtnout, protože se zdá, že tady byl nějaký Aristoteles, pak se ještě ukazuje, že Platón, že sice jsou to teda zoufalci, ale páč nejsou pokřtěný, ale celkem rozumně uvažujou. Zdá se, že některé jejich názory korespondují dokonce i jako s církví.
A přijde ten Tomáš Akvinský, který říká, poslechněte, pojďte to jako říct v potaz. A je to velká autorita, jo. A já jsem to vlastně teďka říkal, když jsme sem šli, jsme mluvili s Jerou tady o tom, já jsem říkal, pro mě Tomáš Akvinský vždycky, protože jsem ho čet už jako z týletý, z pohledu, že, moderního člověka, jak jsem si říkal, ty, jak může někdo chtít logicky prokazovat existenci Boha. Protože to, když budete číst, nevím, jestli jste to někdo zkoušeli, jo, tyhle ty jeho spisy, to je strašný. To vám naskáčou mozoly v hlavě. A on opravdu otrocký furt jako takhle a taky on, myslím, že říká se o Tomáši Akvinském, že ke konci života se opravdu setkal s Kristem a řekl všecko, co jsem napsal, bylo mlácení prázdný slámy. No, úplně přehodnotil vlastně právě tuto jako svoji práci, ale ta práce měla velký smysl, protože rehabilitovala antiku. No, rehabilitovala vlastně minulost, ukázala, že to není všecko špatně. Takže pak najednou se může objevit nějaký Dante Alighieri a tyhle ty lidi, jo, který vlastně přinášejí jakoby další kus světla do toho prostoru, který jinak byl poměrně zatemněný. A najednou přijde ta renesance. Jo, která vlastně, jsem si vždycky říkal, v čem je ta renesance? No, renesance té antiky. To je vlastně renesance antiky. Jo, jako když přijdete, já jsem teďka strávil několik dní ve Florencii a tam se pohybujete městem, který vy vnímáte. Jo, jak je to tam živý, jak ty chrámy a ty stavby, jak ukazujou na to, pojďme se vrátit zpátky někam, kde to bylo dobrý, že jo. To vlastně jako ještě jako tepalo, jako že to spojení bylo prostě živý. Takže to je, v tom je to moc zajímavý a proto je zajímavý, že ten Joachim de Fiore, který se snažil to uchopit jako filozoficky, tak vlastně říká, že to byla další věc, kterou se potřebovali vyrovnat, že jo. Co ten Bůh teda? Co to je zač? Starozákonní Bůh, jo, pak byl ten novozákonní. A ten Joachim de Fiore byl první, kdo řekl, helejte se, pojďme si to rozdělit na takový tři věky, kdy ten první věk, tomu říkejme věk otce, to jsme taky zažili, některý šťastnější, který měli doma otce, dneska není úplně běžný, tak od 17. století už otec v podstatě z rodiny zmizel. Věk otce vlastně znamená věk té totální, absolutní autority. Jo, tady autorita prostě od té světa se nespochybňuje, když tak se prosadí násilím, tak, jak je to v tom starém zákoně. A přichází věk syna, kdy ten syn se vlastně jakoby emancipuje vůči tomu otci a přináší teda to, co přinesl ten Kristus, to znamená, proč by ta autorita se měla prosazovat silou. Jo, proč by měla být vlastně žádlivá, proč by měla být majetnická, proč by měla být totalitaristická. Co kdyby ta autorita byla autorita lásky a porozumění a srdce? Člověk by řekl, že by to mohlo stačit. Jo, že to by vlastně stačilo na to, abychom se tady cítili dobře na té planetě. Ale ten Joachim de Fiore říká, přichá po tomhletom všem, až se tohle naplní, protože víte, my teďka jsme vlastně na konci toho věku, dalo by se říct věku, toho syna. Jo. Ale ono to vede k tomu, což my už víme, ten Joachim de Fiore to ještě nemusel vědět, že ten syn se emancipuje vůči tomu otci, tak jako se my emancipujeme vůči té přírodě a vůči tomu stvořiteli, vůči těm živlům, ale kam to jako vede? Když se na to podíváte dneska z té patologické roviny, tak jako umělý dělohy, čipy, umělá inteligence, já to nechci jako kritizovat, jo, jsou to fenomény, které tady jsou, s tím nic nenaděláte, nemůžete říct, ať to tady není, je to tady, prostě, jo. 89 pohlaví, nějaká učitelka mi říká, no, mám tam studenta, on je barokní skříň. Podle těch regulí, prostě na to má právo, jako, no, a já. To musím respektovat, jo. Když to nedělám, dopouštím se vůči němu nekorektnosti, jo. Takže chci tím říct, že emancipace syna vůči otci může někdy vést do těch modelů, ve kterých jsme my, kdy je to zjevně přehnané. Jo, kdy zjevně se dostáváme vlastně ad absurdum, jako
kde je zdravý rozum, kam jako emigroval, je ještě na té planetě. Dneska prej nemůžete ani říct dobrý večer, dámy a pánové. To jsem řekla. No, to bylo velmi nekorektní. Velmi nekorektní. Může tady být barokní skříň, prostě. Bude mít trauma na další 4 zrození. A to řešit s reinkarnačními terapeuty. Já jim řeknu jenom pár příkladů, protože oni jsou vlastně v něčem velmi vtipný, že jo. Přišli myslím s tím, že existuje to, nevím, jestli víte, existuje organizace, která se jmenuje Světová akademie kojení. Z 98% tvořená muži. Odborníci na kojení. Která přišla s tím, že slovo, jako ten pojem mateřské mléko, prostě není v pořádku. Protože muže taky chtějí kojit, tam mají na to právo. Takže proč mateřské mléko vyautuje prostě půlku lidstva z kojení? Já jsem viděl takový dokument z roku, myslím, 63, kde nějaký Rus vysvětluje, že fakt rozdojili kozla v Rusku. Masáží zemene. Co mu teda masírovali. Obklady, myslím, že říkal, obklady dostával a masáž. Pak se rozkojil. Proto můžeme být vděční, že tato organizace navrhuje mléko z hrudi. Jo? Protože v případě těch mužů, že to je z hrudi, ještě jako je slibný. Jo? Tak je to nemuselo být z hrudi. Mateřský mléko. Teda mateřský, no. Jo, oni taky říkají rodičovský, jo, to by trošku už umožňovalo právě tyhle ty jako korektní věci. Pak si myslím, že je hodně dobrý, to mě dostalo úplně nejvíc, když řekli, že slovo vagina, to zase byla jiná organizace, asi na ochranu vaginy, je to moc sexistický, nemělo by se to používat. Jo. Myslím, že navrhovali přední díra. Jako termín. No. My jsme to teda jsme to podrobili kritické diskusi, tady ten termín, a nakonec jsme teda, my jako navrhujeme jako divadlo výduť a výplň. Jo, nám se to zdá jako dostatečně technický, není to sexistický, nikdo nemůže říkat, že by tam bylo něco jako zavádějícího. Je to výduť a výplň, jako, jo. Čistě jako mohl by k tomu být i nějaký návod k použití třeba, co se jako může a co se nemůže. A tohle, když se vrátím k tomu, kde jsem jakoby odbočil, vede k tomu, tam může vést ta emancipace toho věku syna. Jo, kdy ten syn vlastně nezačne přebírat tu zodpovědnost. On se čistě vymezuje v určitý minulosti. A na minulosti samozřejmě všechno špatně, že? Protože syn to jako on není autorem a autor klidně jako syn prostě tady vám dá umělý dělohy a auta, který prostě už budou zřízený já nevím čím, jo. A prostě čipy, který budete mít v ruce a zkouší se tady na zvířatech, že jo. A tohle to vlastně můžeme pozorovat. Proto si myslím, že ten Joachim de Fiore jasnozřejmě předvídal, že právě ten věk syna musí být vystřídaný věkem ducha. I když teďka čtu takovou velmi zajímavou studii, kterou bych vám doporučil, jmenuje se Vášeň západní mysli, napsal to Richard Tarnas, velmi zajímavý filozof kalifornský, který právě říká, že i ta církev v této době, o které jsem tady mluvil, měla největší problém, co to je ten duch svatý. Jo, to oni věděli, že to je trojjedinost a že tam je otec a syn a duch svatý. Nemluvím ani o té Marii, jo, to si museli lidi prosadit sami. Ten duch svatý, co to jako je? Co to je? Protože vlastně svým způsobem by se dalo říct, že to je moudrost. Jako pro mě vždycky, jako když jsem vnímal, co to, jako co si pod tím konkrétně představit, jo? Protože to byly ty vtipy, že jo. Někdo proniknul do nebe, myslím, s pohlavním orgánem mužským, že jo. Teď se to tam řešilo, protože co to jako je, nikdo to nikdy neviděl. Myslím, že snad Marie jediná na to nějak reagovala a říkala, takhle kdyby to
nevyselo dolů, tak bych řekl, že to je Duch Svatý. Takže představy o tom byly různý, jako v dějinách. Ale v každém případě mně se zdá, kdybychom se tomu měli postavit nějak, jako, abychom to chápali, co se tím myslí, tak já si prostě myslím, že se tím myslí moudrost. Jo, že ten Duch Svatý je vlastně ten moment, kdy to není ani ten diktát toho Otce, ani ta emancipace jakoby toho té druhé generace, nebo toho, kdo se snaží vůči tomu emancipovat, ale kdy najednou je to zastřešený, že jsme sem dneska šli a byla nádherná teda duha, nevím, jestli jste viděli, opravdu úžasná. A mám dojem, jako kdyby ta duha naznačovala, co se tím jako myslí, jo? Že ta duha je ta moudrost, mimo jiný, ona je tím symbolem, že jo, který jako říká, že teda ta topa už by být neměla. A jak říká někde velmi krásně Jung, víte, kdy se objeví duha? Když Bůh už zase jednou dostane chuť to lidstvo spláchnout. Tak se objeví ta duha, aby mu připomněla tu dohodu. Jo? Že tohle fakt jako se neosvědčilo. Že to není úplně ta dobrá cesta. Jo? Že my to vždycky, to je vlastně to hezký, my vždycky máme ty romantizované představy. Jo? Proto já mám rád toho Junga, který tyhle romantizmy vždycky trošku jako schodí a řekne, víte, koukněme se na to trošku praktičtěji. Jo? Bohu, když zase chce spláchnout lidstvo, duha připomene, že se na něčem s lidstvem dohodli. A to je ten Duch Svatý. A zdá se, že když se na to podíváme my, teď bych chtěl být čistě adresnej ve smyslu jako českomoravský kotliny. Protože to, co se děje na té planetě, se děje určitě to, co se děje tady, se děje i na té planetě. Rozhodně. Ale já si troufám říct a tvrdit, že za prvý Češi nejsou žádný národ. To prostě není národ. Proto se tady nikdy vlastně neuchytil žádný typ nacionalismu, vyloženě nacionalismu. Jo, protože vlastně, když se podíváte na genovou skladbu, jo, tak ano, dneska se to studuje, říká se, že tady je poměrně dost jako keltskýho genu, poměrně dost toho staroslovanskýho, ale jinak je to náplava z jihu, ze severu, ze západu, jo, z východu. Je to ohromné množství, jakoby, jako kdyby tady v té kotlině se byl takový tyglík alchemistický, kde se teda jako přes ty věky pořád míchají ty geny. No, takže z mýho pohledu tady nemluvíme o národu, ale o lidech, kteří mají tu výsadu, že se sem mohli narodit. Já někdy používám takový vtip, že jako se stojí ty fronty na těch reinkarnačních úřadech a oni vám řeknou, čím byste teda, kde byste jako chtěli být, a řeknete, já bych chtěl nebo chtěla být jako Čech. A oni řeknou, řekněte, že když to umíte, můžete. Když máte hrát, tak budete jinam. Ani Slováci to neumí. To vlastně není národ na této planetě, který by tohle měl. Jo? R jako takový samo o sobě je těžký. Jo, protože když se vrátím ještě, když jsme tady mluvili o těch korektních, tak mně se hodně líbí, že místo máma a táta, což je takový slovo poměrně hodně tradiční, až by se řekl archetypální jako výraz, že jo, který souvisí právě s něčím hodně hluboko uloženým. Tak teďka myslím, že oni navrhují rodič jedna a rodič dvě, jo. Což je fakt skvělý. Jako R, co se dítě učí nakonec, jo, tak vám dá jako první. A ještě vám jedna a dvě, jo. To hned chápete. Takže bych chtěl říct, že vlastně ta výsada toho, vždycky jsem si říkal, proč vlastně jakoby, nebo jak se to stane, že ta bytost se může narodit sem, že sem může přijít, že může přijít do tohoto prostoru. Já si myslím, že když na té planetě začínáte, jak bych řekl, že někde v Číně. No, tam se budete seznamovat s tím, co to je gravitace, jako potrava, jo, disciplína, teď mi někdo říkal, že sestra jeho žije v Číně a v Číně nesmíte, myslím, v metru vůbec konzumovat žádný potraviny. A ona, že máte hypoglykemický šoky, takže vlastně místo toho, aby omdlela, tak si zakrala obličej a snědla kus tyčinky nějaký s cukrem.
neomdlela, to je pravda, ale druhý den ji nepustili do metra. A řekli, a na měsíc máte zákaz jako metra. Jste pochopila, že v metru se prostě nekonzumuje. Jo. Tak tam se začíná. V Číně, v Rusku možná, v Americe. Jsou ty velký národy. Jo, to jsou ty velký národy. Vlastně jako řeklo by se, že pokud by se člověk ptal, jaký je vůbec jako cíl tady, nebo smysl té existence tady, tak mně se zdá, že on není komplikovaný. Jo. On vlastně to vede k tomu, že člověk je prostě to, co je. Jo, dneska už se to právě objevuje, jak ten věk toho ducha jako prokmitává skrz takovou tu hypnózu kolektivní, tak najednou velmi často uslyšíte, co chcete jako hledat, čím se chcete stávat. Stejně nemůžete být nic jiného, než to, co jste. Jo? A když mluvíte s těma klientama v současné době, tak se dostáváme k tomu kódu. Já říkám, ale přece jak chcete tady vůbec existovat, když nepřijímáte sebe? Jako pokud nepřijmete sebe, tak v podstatě neexistujete. Ale to už je poměrně pokročilá individuace, jo? Protože my jsme vlastně spíš odvádění, jak jsem řekl na začátku, odvádění od sebe. Takže než člověk najde sílu a odvahu a tu jednoduchost k tomu, že prostě nebude nic hledat, nebude nic dělat, nebude se ničím stávat, spíš bude zjišťovat, kdo on opravdu je. Když někdy říkám těm chlapům, že nemáte jako svůj na to, jako svůj. Moje žena mi řekla, že moje pocity nejsou jako v pořádku. Jo, to má, to je dobrý, že vám to řekla vaše žena. Jak vy jste na tom se svýma pocitama? No, tak moje žena říká, jak to nejsou v pořádku. Jo, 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 tak no, to je skvělý. No. Tak se zeptejte potom ženy vaší, jestli se ty pocity třeba nezlepšily vám. Rozumíte, jo? A jakoby v tomto smyslu přece kdo může jako druhýmu říkat, jak on to má? Myslím si, že pokud bychom v té individuaci byli opravdu někde aspoň trochu dál, tak máme co dělat, abychom zůstali v kontaktu právě se sebou. Jo, a zjišťujeme, že to je možná nejtěžší věc. Jo, takhle jako být v té kotvě, v tom sobě, v té své přirozenosti a v té své, to mi se líbí, to své bytí, to, co to říká ten Rudolf Starý. Ale myslím si, že v Čechách jsme taková zvláštní prostě skvadra. Já si vždycky říkám si to fakt už strašně dlouho. Jo. Myslím si, že nám, že jediné, co bychom potřebovali, nevím, jak jsme od toho daleko, jo, že bychom nějak přestali se poměřovat, jako jestli nám někdo jako rozumí, jestli někdo chápe ty naše kvality. Jako, jo. Já vždycky si myslím, že bychom to měli chápat hlavně my. Jako. A nemusíme to nikomu jako ani nutit, ani tlačit, jo. Prostě jakoby stačí to jenom, a jak říká někde Jung, když se něco podstatného ztratí z vědomí, tak se to musí projevovat formou osudu. Jo. Proto je dobrý, že jsme tady kousek od toho náměstí, kde probíhala ta poprava. Protože to je jeden ze způsobů, jo, kterým ten osud tomu prostoru, těm lidem, který tam žijou, říká, podívejte se. Jo? Kdo jste a kdo nejste. Co můžete a co nemůžete. A vlastně, a je to pořád dokola, jo? Teďka zase se to tlačí k týhletý, jak jsem řekl, k tomu nesmyslu jako technologickému, kromě toho nějakému politickému a to vůbec jako. A všechno to odvádí toho člověka, který tady žije, od tím nejjednodušší věci. Prostě tady bej, v tom srdci, protože nevím, proč by srdce mělo stát vpravo nebo vlevo. Proč by bylo stranit? Komukoliv. Prostě srdce je těžištěné. A myslím si, že o tom mluvíme, jo? Jestliže věk ducha, teda, a jsem přesvědčený o tom, já to vnímám, jak říkám, poslední dobou se mi to skoro zdá až jako že jsme se dostali už na tu kolmici takový ty křivky gausový, jo? Jako která nejdřív jde velmi, velmi pomalu a najednou to takhle prostě stoupá po kolmici velmi prudce. Aspoň mně se to tak jeví. Z hlediska mojí zkušenosti, tak se mi zdá, že jakoby, proč toho nevyužít? Proč nevyužít ty situace, kdy ten vítr do těch plachet se opírá? No, kdy vlastně můžeme... Jo, a ještě řeknu k tomu jednu věc. Jo. Proč jako využít, no, aby to zase člověk nechápal nějak egoisticky. Že vlastně jakoby, to, co se teď děje, mně se jako jeví, jako pokud ta autorita se skutečně sem přesouvá, což se zjevně děje, tak první musí vyčistit ten prostor, který je tady.
Rozumíte, kam to došlo v tom Izraeli? Jo, teda řekni dva vtipy, jo, aby bylo vidět, jako kam to tam došlo. Který svědčí o tom, že i oni jako o tom mají jistou představu. Myslím, že první je ten paní Silbersteinová přijde na tu cestovní kancelář a říká, do Indie bych jako jela do Indie. Paní Silbersteinová, je vám 95 let, Indie je náročná. Jsou tam viry, mikroby, oni tam nepoužívají moc hygienu a potraviny jsou vlastně kontaminované a voda by se neměla pít. Je tam mnohem větší vedro než tady u nás. Paní Silbersteinová, zůstaňte tam. Ne, jedu do Indie. Letadla dost často jsou poruchový a jako padají. No, jedu do Indie. Tam do té Lhasy. Nebo do Divlí. No, přistane, tam jde. Kde je tady ten chrám, jak je tam ten guru, tam ten... No, tam je ten chrám, ale paní Silbersteinová, tam se stojí fronta několika denní. Vy to nemůžete stát, pojďte se, jak se stará. Můžeš stát, to bys to, musí, aby stojí tu frontu. Tak stojí tu frontu, že jo. Teď už jde na řadu, teď přijdou tyhle ty ještě další a říkají, tady guru, víte, nemůžete ho obtěžovat nějakými proslovy. Tři slova, paní, tři slova, maximálně. Přijde ke guruvi a říká, Icek, vrať se domů. A pak myslím, že ještě v něčem jako výmluvnější. Jak nějaký prokurista v Polsku z Varšavy jede na oblast a vybírá peníze tam z těch firem a má najednou strašných peněz 20 000 zlotých, jo, jako strašný balík. A teď je tam někde na té vesnici, říká si, to je, co já budu s tím dělat, teď musím tady přespat v hotelu, teď mám tady ty peníze, teď mám to vidět. Oni by mě taky mohli ukrást ty peníze, já přijdu o práci a o peníze a taky o dobrou pověst. Kde pak tady bydlí nějaký rabín váš? Támhle hnedka naproti. Pak jde k rabínovi. Rabín. Mají trezor. Mám trezor, co bych neměl. Já bych teď vysvětlil tu situaci, já bych těch 20 000 k ním tady dál do toho trezoru. Oni to zamknou, já budu dobře spát, budu mít klid. A rabín se tak zarazí a říká, no, a co když oni zejména přijdou a řeknou, že 30 to bylo tisíc? To bude slovo proti slovu. Co já udělám? No, nevím. No tak já tady mám mucka a kucka, jsou takový tady sousedi, já je zavolám a oni to odsvědčí, budou to, řeknou, no tak jsou tam kucek, mucek. Vidějí tady všichni, že tady dám 20 tisíc, tady dávám tady od tohohle toho pána do toho trezoru. Jo, v tom všechno to vidíme, samozřejmě. Jako ten se krásně vyspí. Vede ráno v 9 u rabína a říká, tak rabí, já bych si vzal těch 20 tisíc. 20 tisíc, jaký 20 tisíc? Rabí, když tady byl kucek, mucek. Teď oni to přece odsvědčejí. Zavoláme kucka, mucka, ne? Co? Přijdu. Kucek, co viděli? Já? Ve 4 ráno z Varšavy jsem přijel. Obchodní jednání jsem tam měl, já jsem rabín neřekl, tak já spím ještě. No a mucek? Jo, nemocnej se vám, horečko 40. Kdyby rabín neřekl, já ležím v posteli, já se jako léčím, já dělám vůbec. Tak jo, tak běžte. A ten chlap říká, rabí, takhle to fakt uděláš? To přece ne. A rabí, odevře ten trezor, veme těch 20 tisíc a takhle mu je dává. A on říká, tak rabí, ale teď už nechápu vůbec nic. A rabín říká, aby si věděl, s jakýma lidmi já tady musím žít. A víte, když se přesouvá ten duch, tak on v jistém smyslu vlastně třese. Jo, on jakoby otřásá. Otřásá našimi názory, otřásá našimi přesvědčeními, otřásá našimi vztahy, otřásá našimi pravdami, za které bychom ještě včera položili krk a najednou o nich pochybujeme. A vlastně vrací nás zpátky k nějaký jednoduchý skutečnosti. A to bych já osobně řekl, že je ten duch, ten věk toho ducha, jo, který už vlastně nestaví proti sobě Boha a lidi a národy a rodiny, jo, a nějaký zájmy, kde naopak vlastně jakoby jde o to, ne smíření v tom jako
pitomým slova smyslu, že si zase znovu nechám všechno líbit. Ale že vlastně to smíření je s tou skutečností. No s tím, ano, dobře, je to tak. Jo, toto je naše minulost, toto je naše přítomnost. A pokud chceme nějakou budoucnost, pojďme jako se jí prostě jenom nechat otevřít. Jo? Pojďme jenom jí nechat přijít. Pojďme jí přestat překážet, pojďme jí přestat bránit. Jako jestliže tady ten vztah prostě fakt je mrtvej, tak je prostě mrtvej. Jo, jestliže tady ta, že teď se říká, že největší jako biznis je učit lidi, aby jako toho mrtvého koně jezdit na mrtvém koni. Jo, to je momentálně jako nejlepší biznis. Učit lidi jezdit na mrtvém koni. Ale já vždycky nejradši jsem, když právě někdo přijde, řekne, už mě to nezajímá. Už tomu prostě nevěnuju žádnou pozornost. Někdo přijde a řekne, všichni lidi jsou debilové. Já mu řeknu, největší debil seš ty, jako, když tomu věnuješ pozornost. Nech toho. Přestaň tomu věnovat pozornost. Prostě. Uvědom si, že tady žiješ v nějakém prostoru, který je hluboce duchovní. Ne v tom smyslu jako dogmatickým, ale v tom skutečným, v tom praktickým. A když se pak bavíte s tím člověkem, on říká, a já tomu nerozumím, tak mi to vysvětlí. Já říkám, tak tady sedíme u stolu. Proč ta osa lítá jenom na tebe? To mi řekni. Proč lítá na mě? No já nevím. Asi, že mám ten med. To víš, že jo. Tak mi dej ten med. A osa je furt u něj. Medem to asi nebude, viď. Jo? Jako tohle je to, o čem mluvíme. Jo? Jakoby to jednoduchý, selský, prostě máš vibraci takovou, jak se nediv. Chceš trochu jiný život? Změň vibraci. Jo? Chceš prostě jako s lidma být přítel? Otevři srdce. Teď jsem říkal té manželce. Mám ten manžel, on furt uhejbá, prostě to je jak malý dítě. Říkám, no a co vám na to vadí? No ne, takhle by to nemělo být. Říkám, no ale takhle to je. Tak ho pošlete pryč, řekněte mu, ty furt uhejbáš. Tak prostě, tak běž pryč. No se to není úplně až tak. No tak vidíte. Jo, jako tak si představte, jak se cítí ten manžel. Jo, že tady je s někým u stolu, komu se tohle nelíbí, kdo čeká jenom tajlens na to. Ježíš, zase no, tak zase to nebudeme řešit. Zase prostě jako uhne z toho, z té situace. Jo. A jeho únikový mechanismy zná dokonale. Ale věnuje jim pozornost. Jo, jestli si rozumíme. Jo, pokud chceme, aby ten věk toho ducha znamenal něco reálného a konkrétního, tak přestaňme se zabývat malichernostma. Pojďme vlastně se soustředit na to podstatné, na tu esenci. Jo, když potom vlastně vnímáte lidi v jejich esenci, tak zjistíte, že je to mnohem zajímavější než ty dramata, jo, kterýma velmi často je zaměstnaná ta pozornost. Ta esence toho člověka může být úplně jinde. Jo? Je třeba jenom v tom, když řeknu jenom jako příklad, zrovna tady ta, co řekla, že ten život jí nezajímá, když to nemůže být tak, jak ona chce. Já jí říkám, ale tohle přece nejseš ty. To už je program. Jo? Tohle přece říká ego. S tím přece nemůže přijít ta duše. A dostaneme se nakonec k tomu, že teda ano, jasně, že přišla jako posílit otce, jo, který ho vnímala jako trochu zbloudilou duši. A že se to nepodařilo. A tak řekla, tak když se to nepodařilo, tak mě to nezajímá vůbec. A já říkám, a není možný jenom připustit a přijmout, že tato mise se nezdařila. Jo, přijdeš, uděláš všechno pro svýho otce, aby se on cítil na světě líp, a on se cítí furt stejně blbě, ale to nemusí být tvoje chyba. Ty jsi udělala všechno, co jsi mohla, a to je tvoje esence. Ta esence je vlastně láska. Jako, to není jako složitý. Prostě tady ta mise nějak nevyšla. Nevíš, jak by to vypadalo, kdyby si nepřišla. Třeba by to bylo mnohem horší, ale o tom nemá cenu se bavit. Jo, proč jako zaměřovat pozornost na prohru v tomto smyslu? Když můžeme jenom říct, jo, udělal jsem, co jsem mohl, takhle to je. Je to, tak doufám, že je to trochu srozumitelné, já bych tady ukončil ten svůj výklad, spíš pojďme, protože je prýma, že je nás tady mý a že můžeme víc spolu vést nějaký dialog, tak pojďme se ptát.
Já jsem se začala poprvé jako koukat na tu umělou inteligenci a zarazilo mě, že jako tam ty lidi jako hovoří, že skutečně jako kdyby o tom hovořili, jako o tom božstvu, o tom duchu. A nemyslíš si, že v rámci toho duchu ducha nápodoby vlastně na jedné straně je tady ten pravý duch a na druhé straně stejně tak jakoby vzrůstá ta nápodoba v té fascinaci prostě tady tou technologií a tou umělou inteligencí a tak? Já si myslím, že jako je to zjevný, myslím si, že tohle je naprosto evidentní. A řekl bych, že jedna z výhod téhle situace spočívá v tom, že tady ten druh té, řekněme tomu, jako parazitní energie, jo, která je vlastně jako, která jde jinudy, než skrz tu jednoduchost přímo čarou, je čím dál víc zjevný, že to právě nesytí tu duši. To znamená, jako že ty lidi, kteří jdou touhletou cestou, prostě berou ty antidepresiva, ubližují sami sobě, děti páchají sebevraždy, jo, to jsou věci, ze kterých nikdo nemůže mít radost. Jsou to věci, které zjevně ukazují, že tudy ta cesta prostě nevede. Jo? V tom se mi zdá tohleto jako dobrý. Je to sice hrozný, když vidíte, že někdo se trápí, je velmi nepříjemný, když mluvíte s někým, kdo dělá třeba jako psychiatra a řekne vám, kdybych já vám teďka řekl, jak to opravdu jako reálně je, tak to je šíření panické zprávy. To je vlastně šíření paniky. A samozřejmě, že po něm někdo hned skočí, že jo? A je to nepříjemný, když zjistíte, že psychologové páchají sebevraždy, že jo? Jako je to na pováženou, ale myslím si, že v kontrapunktu k tomu, protože, jak jsem řekl, když přichází ten duch, on otřásá tady tím vším, on tím prostě otřásá. A to, že to je otřesný, je v mnoha ohledech naprosto zjevný. Je to otřesný. Jo, a nutí to každého člověka, aby se kladl ty otázky, teda, co teda jako, jak se toho účastním. A mám tu hypotéku, dobře, prostě, jo? Jako, a do jaký míry jsem teda zotročený a do jaký míry můžu si dovolit svobodu. A kde teda, jako, víte, ono je to vlastně hrozný, že jo? Když mi vyprávěla paní, kdy její 12 lety, možná mu nebylo ani 12, prostě syn skočí pod vlak, že jo? A ještě to celý to líčí, jo? Celou tu situaci. A řekne vám, víte, já si to vybavuju. První slova, my jsme tady, jsem si z toho dělal legraci, ale je běžný, že první slova dětí jsou máma a táta. První slova toho dítěte byly, tak já jsem teď člověk. A první, na co se ptal, to jsou lidi, kteří teď přicházejí, kteří s tím mají samozřejmě problém, že? Protože v mnoha ohledech jsou jako mnohem dál. Oni nesou toho ducha, jo? Oni nesou ten věk toho ducha. A ty se narodili tady do nějaký bezduchý prostory. A ona říkala, bylo to velmi zvláštní v tom, že on nějak ve 9:45 prostě večer vyrazil, že jde na procházku. Ten vlak, pod který skočil, je v 10:05. A ona říkala, v 10:04 ho vidím, jak jde domů. A říkám, to byla krátká procházka. A on řekl, už jsem doma. No ale to už vlastně byla ta vibrace. No, to už jako vnímala trochu jako jinak. A to nejsou věci, ze kterých by se člověk mohl radovat, ale jako kdyby nás vrací zpátky, jo, jako k tomu, já vím, že to, o čem mluvíme, by se z určitýho hlediska, z mnoha hledisek, zejména rozumových, mohlo zdát velmi subtilní. Ale když člověk se rozhoduje ve svém životě, tak má jakýsi zvláštní cit pro ten smysl, anebo pro ten nesmysl, jo? Proto, jak říkám, tady to, co jde paralelně s tím, má jednu velkou výhodu, neživí to duši. Ku podivu, člověk, který je úplně, třeba by se dalo říct, jako zahnaný v koutě, tak si najednou řekne, to je tím, že se pořád snažím jenom vyhovět. Je to první pravdivá myšlenka v jeho životě. Neříkám, že úplně první, ale v tom naprogramovaný. To, ale ku podivu, tahle myšlenka, která vůbec není příjemná, sytí jeho duši. Tam on najednou, aha, konečně mám něco, co pro mě něco znamená. Celý život
se jenom přizpůsobuju prostě, jo. Tak to přestanu dělat. Jo? To je to ono, jo. Vůbec nejde. Já si myslím, že nejde o to v tom, co přichází. To není jako revoluce, která postaví někoho ke zdi. To je síla, ve které člověk procitne a uvědomí si, kdo je. A uvědomí si prostě, že není ani umělá děloha, ani prostě rodič jedna. Nic z toho. Uklizečky prý už nejsou uklizečky, ale operátorky podlahových poch. Jo, a to najednou to uvidíte a přestane vás to úplně i vzrušovat. Jo, vlastně proč byste tomu měli věnovat pozornost? Přece je jasný, že to je kravina. Jo, a když vás někdo bude nutit tomu věnovat pozornost, tak proč to asi dělá? Jo, protože byste náhodou se mohli začít zabývat něčím, co souvisí se skutečností. Jo? A ze skutečnosti tyhle ty lidi moc dobře nevídou. V tomhle slova smyslu. Takže je to trochu srozumitelný. Já si prostě myslím, že to je skvělý. A vždycky si říkám houšť, ještě houšť. Jako, když máte zastupitele, a nevidíte, že vás tupí zas a zas. Říkám, to má dva významy, že jo. Zastupitel tupí zas a zas, anebo, jak říkala moje babička, prázdný pytel nestojí, že jo. Zas tupitel. Zas je tupitel nějaký, prosím. Zas tupitel. Co byste chtěli, jako, je to jasný. Vy jste ještě tady někdo, ještě se vás... Já jsem jenom jako chtěla říct, že vlastně poslední dobou se mi stává, nevím, jestli má stejnou zkušenost, vlastně se dostávám do kontaktu s lidmi, kteří mají třeba nějaký Asperger nebo autismus a s těma se vedou tak úžasně otevřený hovory. Ano. A jsem si to úplně jako nadšená, nevím, jak se mi to stalo, ale prostě přicházejí mi jakoby do nějakého mého okolí a když to není jakoby hovor ve smyslu nějaký filozofie života vlastní jejich, nikoliv nějaký jako recitování a naučení. Tak jsem potkala třeba na dovolení chlapce, muže 25 letý. Ten oční kontakt, který tam proběh, tam jako bylo tolik lásky. Je fakt, že tam byl s rodičima, který to přijetí mu dali. Jo? Že tam byl a jsem tady zmínil pana starého, tak já jsem se s ním onehdy bavila. On je taky už o tu generaci dál, tak říká, řekněte mi jednu věc, kde se bere ten autismus, jako jo, jakoby on ze svého pohledu už, jakoby tím, jak ještě jakože někde tam zalizlý, tak pro ně to bylo neuchopitelné, jakoby prostě, jak se to tak jako mohlo strašně jako zvrhnout. A já, když mám ještě zkušenost z nějakého blízkého okolí, kde ty děti nejsou přijatý, ty autistický, tak prostě tam jde vysledovat to strašné nepřijetí té matky jako sama sebe, její matky a tak dále. A mně to přijde jako krystalicky čistý, akorát vůbec nechápu, proč to jako není zřejmé. Nebo nechápu, chápu, že to není zřejmé, uchopitelné. Ale já jsem chtěla říct, že prostě najednou tyhle ty lidi prostě tam je tolik moudrosti životní bez toho balastu. Ano. Dost často jsou teda ve skrytu, jo? Že prostě mě jsou schopný třeba těch interakce jako v tom normálním běžném životě, ale opravdu to jako prostě úžasnější tam pak se dostat do hovoru tam. Já vlastně velmi obdivuju speciálně u těchto lidí tu nezlomnost, jo? Aha. Že většina lidí z naší generace třeba, já myslím, že když si já jako vybavuju své vzpomínky, tak myslím, že mě mohly být tak 2, 3, 4 roky a už jsem jako začal chápat, že jsem v podstatě v nepřátelském prostředí, kde jsou lidi hodně jako mimo nějaký kategorie jako soudnosti a přítomnosti a nějaký jako lidskosti. A já jsem vlastně to řešil tím, že jsem se k tomu začal stavit velmi rezervovaně. Velmi rezervovaně prostě, jo. V podstatě bych řekl, že jako jsem šel do takový jako ty agenti v těch cizích zemích, jako jo. Prostě do takový jakoby do skrytu. A já na nich obdivuju to, že tohle oni vůbec nedělají. Jo, prostě radši chcípnu. Tak mě zabij. Ale já se tomuhle nepřizpůsobím. To je ohromné, ale na to můžete totiž vidět. To je ten věk toho ducha. To jsou ty věci, na kterých to je naprosto zjevný a evidentní. Prostě ten duch přichází a říká, tady už nebude žádný přizpůsobování. Ty autisti, když už potom mluví, že jsou, on každý z nich spíš je to vzácnější, že to jako integrují a zpracujou a vůbec jako potom teda nám o tom předávají nějakou zprávu, ale ta zpráva vlastně říká,
My jsme se nepřišli diskutovat. Na keci jste odborníci vy, jako. To umíte skvěle, jo. To měl ten, vyskočil, že jo, měl tu povídku. Kusejer se jmenoval ten, to byl nějaký chlap, který když o něčem mluvil, tak to začalo mizet. A oni zjistili, že to je jako skvělý zaměstnanec, že vždycky, když měli problém, tak řekl, Kusejer, prosím tě, pojď nám tady o tom problému. Kusejer teda vždycky jako, opravdu to jako celý jako tak rozmělnil, že už jako žádný problém nebyl. Samozřejmě největší problém byl zbavit se pak Kusejera. Ale vyskočil opět jako jeho geniální, že, metoda. Někoho napadlo požádat Kusejera, jestli by nemohl mluvit o sobě. A to je to přesně s tím, oni, jako oni říkají, ne, my jsme se nepřišli diskutovat. Já ještě teda jako jedna věc, jak mi vlastně v rámci těch věcí z toho vyplynula, je, že ty vrsty lidi mají v sobě vlastně neuvěřitelnou složku, jakoby toho nemožnost projevit toho ženství. Jo. A mají různý jakoby úniky, někde píšou prostě neuvěřitelné věci. A je tam opravdu jakoby čistá ženskost, která vlastně jakoby je tady tak jako v té skryté podobě a deformovaný, která to tady nějak jako zezadu trošku jako ovládá. A vlastně přijde mi ještě zase jako, že mimo to potkám spoustu jako třeba mužů, který vlastně jako s tím neskutečným způsobem bojujou právě projevit tu ženskost. A je to jako jejich vrcholný okamžik života, jako, že vlastně prostě říct, já mám ty city, protože oni vlastně vůbec nevidí, co to znamená, jako, že prostě ten popis, proto se ptají manželky, jak se cítím, že jo. Že vlastně nemají ani ten slovník k tomu, aby to popsali. Tak to mi přijde takový jako hodně důležitý, jako nějak jako přijmout tu citovost těch mužů v sobě, že jo? Ty polarity samozřejmě tak. Tak se tak jako taky zaobírám poslední. Jo, tak ale jako poměrně dlouhou dobu, že prostě to tam jako. No, všimněte si, že kdyby tyhle lidi sem nepřišli s tímhletím, tak by člověk vlastně tu otázku si třeba ani nepoložil, že jo? Já myslím, že my jsme s tím vyloženě konfrontovaní. No, že to je to, s čím oni přicházejí. Žádný kompromis, žádný diskuze, prostě tvrdá konfrontace. Oni jako jedno, co si o nich domyslí. Naprosto. Jo, takže to je na tomto prostě nádherný. A vím, že je nějaká ta, myslím, že od někud ze Severu, ze Švédska nebo odkud, ta právě přímo říká, jediný moment, ve kterém má smysl se přizpůsobit situaci, je když jde o život. Žádná jiná taková situace vůbec neexistuje, kdy jako je třeba se přizpůsobit. Vůbec. Jo. A to se zase zpátky vracíme k tomu, že ten autismus a ta autonomie spolu samozřejmě velmi už se souvisí. A teda tam vidím spojitost s tím autentickým. Ano, přesně tak. Přesně tak. Tak má ještě někdo k tomu? Ty co? Já bych se ještě vrátila k svým myšlence, která padla na začátku ohledně tady toho stavnického náměstí v tom roce 1621. Jestli jako to lze vnímat jako jakýsi kontinuum kolektivní, kdy došlo k jakýsi porobě, duchovní porobě tady v tom národě. A vlastně nás to tady společensky netlačí, ale cítíme všichni jako potřebu, nebo já to tak teda osobně mám, protože pro mě jakoby tady ten čas pro český národ byl podle mě jako velmi krutej. Jestli jakoby to může být tak, že je v nás zakořeněná jakási potřeba vrátit tu intelektuální duchovní sílu, která tady bývala obsažena a v českém národě byla jako vlastně násilně vymícena germanizací, která tady trvá dodnes vlastně. A pokud ano, tak já se potom jako nutně musím ptát, že nastane věk jakýsi kontemplace té společnosti, kde si budeme nuceni jako uvědomit mnoho stínů, mnoho toho, protože tady je obrovská vrstva stínů, kterou budeme muset jako projít. A vlastně si to, jak to tady popisuješ, jako neumím úplně dobře představit, co tady jako nastane, aby potom mohl tady být příběh jako ve filmu Nádherná zelená, což jako je hodně vysoká meta, ale musíme projít opravdu nějakým hodně hlubokou vrstvou hnoje. A to je ta fáze, která mě zajímá, že mám pocit, že se polovina národa zblází, nebo že to prostě unést bude velmi náročné. To je samozřejmě, tohle to nevíme, ale dovedu si to úplně klidně představit, protože jak říkám, to, co teď vnímám, jako kdyby velmi silně, nejenom jako v té intenzitě to přibývalo, ale i v té rychlosti.
jo, v tom, co se jako vlastně, že ty, že zejme tomu, že to ego potřebuje si to nějak ošéfovat a nějak si to ukontrolovat. A pak se teda může jako kdyby přizpůsobovat, jo. A myslím si, že tyhle ty možnosti budou čím dál obtížnější. Že to bude čím dál komplikovanější vlastně, jo. Protože pokud jste v přítomnosti, tak tohle vůbec neřešíte. Tyhle otázky prostě vůbec jako nepřipraví jako v úvahu. A mě to připomnělo, já jsem do jedné své studie o psychologii souhlasu našel kdysi takovou povídku. Mě teda vyšla v Ikari sci-fi povídka prostě. Nečekali byste vůbec něco zajímavého. A tahle mi přišla ohromně zajímavá. Bylo možné cestovat v čase, v této povídce. Velmi mnoho lidí, překvapivě, chtělo navštívit ukřižování. Nějaké to zajímalo. Tak měli hypnotický kurz hebrejštiny, aby teda jako rozuměli. Byli instruovaní, budete na náměstí, přijde tamhle chlap, bude říkat, jestli teda Pilát, nebo ten jako Barabáš, nebo jo, Barabáš, nebo Ježíš, nebo kdo jako. A vy musíte říct, teda, kdo má být jako osvobozený, jo, a vy musíte říct, jestli ten Barabáš má být osvobozený, jo. Tak tam přijde ten Pilát, jako tam stojí ty lidi, že na tom náměstí, on to jako takhle řekne. Kdo teda z nich má být osvobozený, ten Ježíš, nebo ten Barabáš. A tam je ticho. Úplný ticho. Všichni jenom sedí, nebo stojí a koukají. A najednou chlapec, jeho syn, se kterým on tam je, zavolá jako Barabáš, jak byl naučený, jo? Barabáš. A za chvíli už stojí do náměstí, křičí jako Barabáš, teda, že ten má být jako osvobozený. A tomuhle chlapíkovi je to divný. A kouká kolem sebe a najednou vidí, že to jsou ty turisti. To náměstí je plný těch turistů. Jak byl jako naučený a je z toho takovej vyděšený, běží tím Jeruzalémem a tam vidí, že doma sedí ty Židi a modlej se za toho Ježíše. A mně to přijde jako ohromně silný obraz. Velmi související tady s tím. Protože já jsem přesvědčený o tom, že když tady vlastně byla ta, byla jako poměrně velký vzehnutí, že jo, nějaký síly, která byla vedená hodně dobrou energií. A vždycky je to tak, že jsou tady vlastně lidi, kteří jsou ryzí, samozřejmě jich je míň, a pak jsou ty, kteří by rádi je podpořili, těch je už třeba trochu víc, a pak jsou ty, kteří na to koukají, říkají si, jak by se tohohle dalo využít. Já se pamatuju, že jednou úžasný jako zase film o svatém Františkovi, a tam prostě svatý František, který měl problém, protože založil církev a teď tam chodili ty lidi, že jo. Kostely byly prázdní, ale k němu chodili lidi, protože tam se mohlo ze zvířatama, tam se mohlo jako, no, on to jako nějak nemoc nefiltroval. No a najednou mu začali zabíjet ty jeho soukmenovce, ty bratry, kteří s ním byli v tom klášteře. A když mu zabili druhýho, tak si říkal, ty jako, kde dělám chybu? A tak jde do toho Říma, že se teda zeptá toho svatého otce, kde dělám chybu, svatý otče. Konečně tam dojde, teď někdo mu píše nějaký, hele, musíš to říct učeně, aby pan svatý otec tohle, teď on tam uvidí přesně tohle, o čem jsem tady mluvil, tu neuvěřitelnou pompu, jo, jako. Kouká na to, chvilku čte tyhle ty nějaký, pak to zahodí a řekne, svatý otče, co tady děláš? Jsi tady zavalený přepichem, ten Bůh sem ani nemůže za tebou. Tady chrápeš prostě, jako, místo toho, aby jsi byl zhůru, jako, tady za tebou chodí lidi. Jako za zástupcem Boha, že jo. Normálně on tam prostě takhle jako sežvenací doby. On dá jemu to kázání. No a pak odchází, že jo, tak už ho tam hafnou, někam ho jako vedou. A mezi tím, tou jeho řečí, se ten svatý otec probudil. Probudil se a říká, kde je ten muž, kde je ten muž? Ne, svatý otče, to se nemusíte vůbec. To už je vyřešený jako, ne, ať sem přijde. Ho přivedou, sejde k němu dolů. A řekne, díky tobě jsem si vzpomněl, co je ten Bůh. Políbí mu nohu, tomu svatému Františkovi. A teď tam by se dalo říct, že mluvíme ještě o nějaké ryzosti. I u toho svatého otce, jo? Může být jako obvolený pavučinama, ale je tam nějaká ryzost, která se tam jako probudí. A tam jsou tyhle ty, přesně tyhle ty, o kterých teď mluvíme. Který tam tak stojí a ten jeden říká, proč svatý otec tady prokazuje poctu nějakému prostě žebrákovi. Jako. A ten druhý řekne, svatý otec dobře ví, co dělá. Tenhle muž
nám přivede zpátky všechny ty, co od nás utíkají. A to je podle mě ten problém, o kterém tady mluvíme. Jako v ten moment, kdy narůstá ta duchovní síla, tak tyhle energie narůstají taky. Proto skončila ta, jako, řekněme, ta revoluce, nebo snaha vzít si svoje věci do svých rukou, tak jak skončila. Protože tady byli lidi, kteří byli velmi rizí a šli do toho. To byli ty, kteří nakonec tam pokládali ty hlavy na ty špalky. Ale pak jsou tam ty chytráci, kteří řeknou, počkejte, co budete? Co byste jako riskovali? Jako? Vždyť je to hotový, to je vyřešený. My se jenom domluvíme, jak si to rozdělíme. Jo? Jestli ty tohleto a ty tamhle, a už se hádají, protože počkej, tak to ne, tohleto. Jako. Ty automaty, jo? To si beru já. Jo? Je to stejný, ta situace je pořád stejná vlastně. A jakoby mám dojem, že jako, když to řeknu za sebe, myslím si, že nemůžeme čekat, že tohle vyřeší někdo jako za nás. Tohle si právě člověk musí vyřešit v sobě. A mám dojem, že proto se to vrací jako refrén. Vždycky se to znovu vrátí. Vždycky je to znovu zpátky na stole. Tak co teda jako? Budu se bát? Budu se ohlížet? Budu si říkat, no tohle bych neměl, protože ono by potom, on by třeba. A nebo se na to prostě člověk vybrodne. A řekne si, hele, já to prostě cítím takhle. Možná, že to je blbost, jak já to teďka cítím, jo? Možná, že toho budu zítra litovat, ale prostě budu mít zkušenost. A ta zkušenost bude autonomní a autentická. Proto si myslím, jo, že to souvisí tady s tím, o čem mluvíš. Jo? Že vlastně jakoby... Proto se mi tak strašně líbila ta věta, co mi říkala ta paní, jak se jí to vracelo. Vraždou to nekončí. Ten duch je tady pořád. Ta jeho otázka je pořád stejná a ta jeho nabídka je taky pořád stejná. Jo, jako v tomhletom smyslu to opravdu nekončí ani žádnou podlostí, ani žádnou zradou, ani žádným prostě, vždycky vzpomenu, šel ten nějaký šaman z té Sibiře, který mu bylo ukázané, že Putin je ďábel, že jo, to je nějakých 5-6 let zpátky, já jsem to sledoval celou tu kauzu, já to normálně to nezajímalo, to mě fakt zajímalo. Šaman se sebral a šel do Kremlu. Že jako vyčistí Kreml prostě, protože tam je cílí ďábel a jmenuje se Putin. A jak vždycky se někdo zastavil, tak to těm lidem asi říkal. A oni se k němu postupně přidávali, takže nakonec to byly tisíce už lidí, tak šli na ten Kreml. Já nevím, jak byli daleko od Kremlu, ale v jednu chvíli se tam teda objevily už ty nějaký složky, že jo. A nějak ho odvedli šamana a 3 dny nikdo šamana neviděl. Pak šaman prý přišel a řekl, jděte všichni teďka domů, všechno je úplně v pořádku, je to vyřešené. Rozumím, jako, a jako, to je jedno, jako, člověk si to dovede představit, co se tam asi stalo a proč ten šaman to takhle udělal a tak dále, ale zdá se mi, že tam někde člověk pořád hledá tu cestu. Jo? Mně se vždycky zdá, že je důležitý, aby ta cesta měla dost jako toho ducha, ale i dost té reality, jo? Aby to právě... Říkám, je mi to vždycky líto, když někdo skončí v blázinství kvůli tomu, že tohle vezme... Teď je tady věk ducha prostě, od dneška je to, máme svobodu všichni jako. Jo, to je přece kravina, jo, k tomu musíme nějak dospět. A k tomu vedou nějaký kroky, jo. Proto vlastně o tom takhle mluvíme a proto každý věc si z toho vezme, kdo chce, co chce, jo. Ale myslím si, že... Nevím, mně se vždycky zdá, že ten refrén, který přichází znovu, pak byl 68, 38 a tak dále, jako kdyby se to pořád vrací. Jako kdyby se pořád vrací ta otázka, tak co budete, jako na co budete čekat? Čemu se chcete přizpůsobovat? Mě, aby vám to někdo dovolil? Francouzi, že mají ten vtip výborný, že Němci taky, Češi taky chtěli být partizáni za války. Němci jim to nechtěli dovolit. Jo? Je to nepříjemné, nedělá to člověku dobře, jo? Že si Francouzi z nás dělají tuhle legraci, ale cítíme, že na tom taky něco je. Jo, že v jistém smyslu jako na tom něco je. Tak ještě má někdo? Jak jako terapeut pečuješ o svoje vědomí a o taky vnitřní klid? Ráno pivo, pak džunta. Ne, já musím říct, že vlastně pro mě jakoby, já na to nemám vlastně žádný jako návod.
Jediné, co u sebe pozoruju, je, že jsem prošel mnoha situacema, které byly hraniční. Mám dojem, že jeden z hodně jako těžkých momentů, ale vždycky jsem si všiml, že právě ten duch nějak jako pomůže. Jo, když řeknu příklad, byla doba, kdy jsem začal být takový víc jakoby známější a najednou, ono, jak domlouvám ty konzultace většinou tak půl roku dopředu, takže já to zjistím třeba za rok, za dva, co se jako reálně děje. Jo. Pravidelně to bylo tak, že přišel někdo na konzultaci a řekl, jo, tak vy opravdu v tom životě teda, opravdu, já jsem teda to čet jako v těch novinách a teda, to jsem teda překvapený, to jsem si myslel, že tak to fakt máte, jako. Přišel se jako podívat, jo, na nějakého exota. A teď jako samozřejmě je to těžký, protože jako přichází člověk, já když se dopředu domluvím, jsou takový případy, že řeknu, hejte se, uděláme to jako jednorázovou konzultaci. Prostě jo, vy jste nějak připravený, připravená, pojďme dostat se někam k tomu, k té esenci, když si tu esenci podržíte, budete ji pěstovat, tak ta jedna konzultace stačí, já nemám na to kapacitu, jo, abych mohl každému, i když bych chtěl, ale to prostě nejde. Ale tenkrát to bylo jinak, tenkrát já jsem byl za toho takovýho jako exota, který si přišel jako prohlídnout. Jo. A já jsem si, tohle jsem si nevšiml hned, jo, já to nemám tak, že bych jako podezíravě koukal na lidi, kteří přicházejí. Po nějaký době mi to zašlo být divný. A ten Pán Bůh mi poslal prostě paní, která léčí koně. A ona řekla, mimo jiný, řekla případy, které už jako jsou neléčitelné. To jsou ty na těch farmách, jak takhle jezdíte a máte chuť třeba, aby se holčička projela na koni. A oni vám řeknou, tady toho, ať si veme, ten je hodný. A říkala, tam je ten problém, že ten kůň vlastně načítá tu auru toho člověka opravdu nesmírně hluboko. Skutečně až někam ke koření tý jako duše. Ten kůň si vás takhle načte. On to nemůže dělat třikrát za den. Prostě to nemůže, tak se odpojí. Proto tato ženská říkala, ty já nemůžu léčit. Jo, to je ten hodnej. On už tam není. Je tam jenom to tělo. Tak jsem si říkal, to není to náhodou můj případ. Nejsem na tom náhodou v tuhle chvíli takhle. Jo, a od té chvíle jsem začal, když někdo mě chtěl přijít, tak jsem mu napsal, proč chcete přijít? Co chcete? S čím přicházíte? Jako, jaký je vaše zadání? Jo? A vlastně začal jsem víc jakoby tomu věnovat víc pozornosti, protože jsem zjistil, že musím. Ve svém vlastním zájmu, jo. Takže, a vždycky jsem si všiml, že ten Pán Bůh pak jako, že to zvládnu, jo, tak on připraví úkol, který je pak třeba trochu náročnější ještě. Taky zase si toho nevšiml hned, až třeba později, jo. Ale když si toho všiml, tak už je to dobrý. Nebo sny mě na to upozorně, jo. Teďka se mi třeba stalo za poslední rok, to se mi úžasný zážitek, to bych každému přál. Normálně peklo poslal ve vyslance, v podobě ženy samozřejmě, jak jinak. A já jsem to furt nechápal a pochopil jsem to až ve chvíli, kdy napsala nějaká paní, se kterou pracuji už roky a ona je teda v těžké situaci, jako opravdu velmi těžký. A sama to vyhodnocuje, jako že je v pekle. A ona napsala, chci vám jenom říct, že vaše světlo už svítí až k nám, jako do pekla. A jsme vám za to vděční. Tak jsem si říkal, tak proto oni poslali ďáblovou babičku, jako, jo. Jo, a zase. A pak jenom sledujete, jak pracuje to pole. Jo, že najednou vám někdo řekne, hele člověče, promiň, jo. Jak to takhle vlastně jako máš, nebo jako kam ty jako jdeš, nebo co jako chceš, jo. Nebo kde seš. A myslím si, že je dobrý tomu naslouchat, jo, protože nikdo tady nejsme sám. Takže to já dělám. Jo, na jednu stranu jdu si jako po svojí cestě, a na druhou stranu vůbec mě nevadí naslouchat jako lidem, protože oni vám sice říkají věci, které se vám úplně nemusí líbit. Ale obvykle bývají dost přesný. Takhle to dělám. Vy jste taky chtěl něco? Jo, já jsem chtěl říct asi tady k tomu autismu tady, že sám mám jako autistickou holčičku a že ona je teda vlastně skvělý učitel v tom, že když někdo není optimálně naladěn, tak ona toho člověka úplně jako ignoruje, až nikdy jako by šla skoro jako skrz něj. A samozřejmě, když je někdo v pohodě, ona se objímá všechno sociální, že ona v tomhle učí, že ona pak ten člověk jakoby nevidí skoro, jo? Pak kdyby měla chodit jako skrzeně jako prvít a takhle ona jako ty věci jako řeší. Možná k tomu duchu doby mě jako napadlo za mě,
co nějak jako bytostně vnímáme, to asi, jak jste říkal, několik jako let zpátky, že ta bytost si z toho pohledu je strašně unavená tím, co tady bylo, že všechno už tady bylo strašně moc. Zkoušeli jsme milion věcí, různý civilizace, možná i lepší, takhle. Ale že to, co cítím tady, že je nějaká jako potence, tak to ke mně jako přichází. Nějaký nový jako stav, že vlastně, já to zkusím nějak jako vysvětlit, že toho indiána nebude záchod dvodobá bílého muže, a pak mě ten kámen nebude hezká hlavně, ale bude to něco, si musím už jako skvěle pokecat, takže tohle, když se potká, tak ta syntéza, že jako cítím, že ta potence tady na to teď jako je, a že otázka, jestli to jako využijem nebo ne. Já to takhle, děkuju, že to říkáte, já si myslím, že přesně takhle to je. A jako doporučuji vám, vyšla nesmírně zajímavá kniha. Za prvý, jak jsem tady řekl, ta vášeň evropského myšlení, to je teda jako neuvěřitelně zajímavá věc. A on tam na to i ten Bejš odkazuje. On napsal takovou zvláštní knihu, která se jmenuje LSD a mysl ve smíru. A to byl chlap, který v době, kdy v té Americe dneska už vlastně se to i může o tom právě mluvit, jo? Protože to bylo v době, kdy to bylo celý jako demonizovaný a tabuizovaný a LSD bylo braný jako právě ďábel. Teď posledních 5-10 let to teda se uvolňuje. Právě pod tlakem ze spoda samozřejmě. Jo? Pak mi někdo říkal, to víte. Teďka konečně ty lidi, kterým tenkrát bylo 20, tak teďka mi 70-80 a oni můžou o tom rozhodovat a oni si to pamatujou. Takže oni to uvolňujou, že jo? Protože už došahli ty roviny, že můžou. Vím, že i ten chlap, který objevil to LSD, který mu dneska už je skoro 100 let, jo? To už je takový jenom pátý duch vlastně, říkal, já mě tak spadkáme za srdce. Jsem si myslel, že jsem pustil ďábla na tenhle svět, 30 let jsem si to myslel. A konečně zase můžu klidně spát. Protože to tak samozřejmě není, že jo. A tenhle ten Bejš, v době, kdy to bylo zakázané, tak on vlastně snad 30 let experimentoval sám s velmi vysokýma dávkama a vlastně vstupoval do hodně hlubokých stavů, jo, ve kterých ta knížka fakt vřele vám ji doporučuji, jo. Je taková, myslím, i v jistém smyslu prorocká, jo. A samozřejmě, že měl problém s tím, že jak tam říká 10-15 let o tom nemohl vůbec mluvit, on učil ve škole, viděl, že ta aura vyvolává ten efekt. A on to nemohl těm lidem říct prostě, jo. Protože to bylo, protože tak zase, že jo, Amerika. Takže byl velmi vděčný, že konečně to může sdílet, že se mu to jako uvolnilo. A on tam právě mluví o tom, že toto samozřejmě je rozhodnuto. Jo, to je vlastně trochu, já si myslím, že náš problém je ještě trochu někde jinde, jo. Že my vlastně úplně nechápeme, nebo nejsme schopni zachytit tu rozměrnost inteligence, která tvoří tenhle svět. Jo? Že slunce a vítr a voda a zvířata a tohle všechno je projev toho ducha. To všechno je projev toho ducha. My tak na to koukáme. Jo? Jsme takhle nějak naučení a myslím, že to křesťanství v tomhle udělalo fakt jako vidle, jako ostrý, jako do toho hodilo. Ale on, když to tam jako popisuje, tak jsem si přesně vybavil pocity, které můžete mít, když fakt meditujete. Protože meditace je spojení s touhle energií. To není o tom, že o tom jako přemýšlíte. To je o tom, že v tom najednou jste. A začnete si uvědomovat, že ten plán je někde úplně jinde. Já si vždycky říkám, když se koukám na současný stav lidstva, jo. Že to je jako poslední překážka, která ještě stojí mezi tím naplněním toho plánu. A tím plánem jako takovým, protože ten plán je o spojení. Já si myslím, že ty indiáni tam samozřejmě byli. Ale byli tam nevědomě. Jo. Ten duch potřebuje, proto je to věk ducha. Ten duch potřebuje, aby ta bytost tam vstoupila vědomě. Jo, nevědomě tam můžou být děti, čistý energie, jako mravenci tam jsou už v pohodě. Jo. To všechno tam jako je. Ale ten duch potřebuje, aby ten partner tam byl vědomě. Proto bylo výborný ta zmínka té nádherné zelení. Jo? Protože to je ten sen, ke kterému to člověka jakoby vede. Že jo? Cítíme, že ten sen je pravdivý. Jo? To srdce to cítí, že tam jako to vede. A ten Bejš tam o tom, dokonce ten Bejš tam říká, že měl možnost asi 10 minut se stát tím člověkem, ke kterému to směřuje, ten vývoj. Jo? Říkal od té doby jako nežiju ničím jiným. Jo, protože jsem uviděl tu potencialitu. A já jsem chtěl říct takový příklad, třeba vám bude připadat směšný, ale pro mě je to jedna z nejsilnějších věcí za posledních asi půl roku.
Představte si, že já jsem si vždycky říkal, jo, že nevím, jestli to víte, ale jeden z prvních obchodních artiklů na planetě byla červená hlinka. Což je taková, je to vlastně, vždycky se to nacházelo na budoucích železných nalezišť, kde je silná železná ruda. A tenhle ta železná ruda, která byla víc na povrchu, tak zoxidovala a zčervenalo to. Jo. A oni to, jako pralidi, dávali do hrobů, protože zajišťovali tu reinkarnaci, jo, aby ta bytost prostě měla v hrobě dost krve, která jí pomůže vlastně pro to další zrození. Mám dojem, když jsem potom tehdy meditoval, tak mi tam už tehdy naskočilo, vlastně je zajímavý. Jo. Ty lidi, ať už to mysleli jakoliv, tak tím byli přivedeni k těm nalezištím ty železní rudy. Pak jim to trvalo už jenom třeba 100 nebo 200 tisíc let. A přišli na to zpracování té železní rudy. Jako. A teď mi někdo říkal, to není všechno. Obilí jako takový byly původně jenom zelené traviny, bez nějakých těch zrn, které by jako měly výživovou hodnotu. A představte si, že zrna to obilí začalo mít na hrobech. Protože tam je zvýšená koncentrace právě těch živin, jo, těch minerálů. Toho, já si se si všiml, když pohřbíte psa na zahradě, jak tam potom roste tráva. Jo. Skoro by se řeklo, že to je ten obrys toho psa. Jo, jako. Protože ho to živí, jo, jako to, ta tráva je tím jako vyživená. No tak prostě na hrobech vzniklo obilí, který pak lidi už začali používat. Jako kdyby, říkám to teďka, ono to vypadá, jako kdyby někdo tím něco myslel. A mně to přijde, že takhle uvažuje ta inteligence. Když to tvoří, ta bytost může získat obilí, až pochopí, co je smrt a znovu zrození a začne pohřbívat a tím vlastně se začne plnit tady ten plán. To je jenom střípek z toho, jak ta inteligence pracuje. Jo. Myslím si, že většinou to fakt zachytáváme jenom zlomkem. Jo. Možná, že zaplať pánů za autisty. Jo. Čiže to, co jste řekl vy, si myslím, že bychom se měli naučit všichni. Jako vnímat, s čím kdo přichází do toho prostoru. A mě se vždycky líbilo to, co říkal Verich, že o tom Trnkovi. Říkal Trnka, přišel vždycky dokonale připravený, rozbalil ten film, který měl připravený, a on říkal, víte, nejhorší jsou investoři, že ty dávají ty prachy, ale nerozumí ničemu. Takže Trnka to rozbalil, všichni se o tom začali bavit, jak se to bude dělat, tohle. A investor kouká, nemá k tomu co říct. A pak řekne jenom, ten soumrak není moc tmavý. A Trnka řekne, ne. Investora vůbec neuspokojí. A tak chvilku ještě čeká, pak řekne, tady ten čert, on má takovou beranici a ten starosta má takovou čepici. Co kdyby tu beranici měl ten starosta a tu čepici měl ten čert? A Trnka řekl, aha, zabalil to a šel. To bychom se měli učit. Aha, včas, aha. Protože velmi často stojíme v situaci, která je prostě neakceptovatelná. Volíme mezi svojí důstojností a mezi jako podřízením se něčemu, o čem náš i rozum nám řekne, tak to ne. A co mi řekneme? To jsem asi nepochopil úplně, ono to takhle určitě nebylo myšlený. To se vysvětlí, jo. To nám říkal ten kamarád, který byl u těch krišnáků. Člověk mi řekl, že je to že duchovně založená sekta, navíc přes den hodně pracuju, takže by měli být unavený. Oni nejenom, že prodávají ty knihy, jo, oni jako si pracovat na těch poličkách, ale on říkal, že mu vždycky bylo divný, že ačkoliv je takhle vyčerpaný, tak se leckdy probouzí s takovým jako polostopořeným penisem. A jednou se probudil trochu dřív a zjistil, že kolega mu to tam nějak jako prohání. A tak měl takový pocit, že právě různorodý, že jo. Zavřel se na záchod a tam nějak se snažil co celý nějak vstřebat. A on prý na něj ťukal a říkal mu, Karle, jsi si tam zavřel? A on mu je se řekl, tyhle, ty mě honíš nebo co? A on mu prý řík, to se vysvětlí. A bohužel, my jsme velmi často v této situaci. Jako,
to se vysvětlí. Přitom se nic nevysvětlí. Je to prostě hnus, je to prostě ponižující, je to dehonestující. V té situaci jsme a myslíme si, že se to vysvětlí. Není co vysvětlovat. Je to jasný, jo? To tam není jako tak nějak nad čím se podívat prostě. No, jako jsme tak krásně naučení, že jo? Prostě mě to nelíbí, ale to si jenom myslíš, že se to nelíbí. No. Jak se uradí vlastně, jako ne, já jsem se to necítila. A to si blbě pochopila, jako. Tak, to ale se jako vysvětlí. Ale jako na těch maličkých, jako každodenních jako interakcích, to není jako žádný světoborný versus Matrix, jo? To je prostě ano, fakt ano, každý ano. Den jako prostě opravdu jako plíživě. Někdo může pochybnit, co já cítím, jakože. Jo. Jo, já jsem taky, že jsem ve špatném vztahu jsem pochopil, když jsme se víc jako bavili a najednou ona mě říká, ale ty to cítíš špatně. Jsem říkal, já ti říkám, jak to cítím. Ne, jestli to cítím dobře nebo špatně. Takhle to cítím prostě. No teda ještě, jakoby, promiňte, to je to vlastně jakoby otevřeně popsat to, co cítím, je ta jakoby třeba zrovna u těch mužů, ta bych řekla ten poklop, jo, že vlastně. Teď to často ani neví. Jo. On to neví. No, jako to neví. Jako ten, když už to ví, to už je vyšší liga. Ale ta zranitelnost, která s tím souvisí, je prostě jako nepředstavitelná. Že jo? Prostě jednou jsem to jako malý kus zkusil, že jo? Mamka mi to vysvětlila jedna, dvě. No, jo? No. A tam jsme jako prostě, přesně. To jsme vlastně furt. Já řeknu ještě dvě věci, které teďka jste mi připomněli. Já si pamatuju, že já jsem byl malý kluk a říká mi to spousta dětí, nebo spousta, co si pamatujou. Jste v ráji, jo? Dítě hraje také ve svém svatém prostoru a z tohoto ráje vás vytrhne obluda, která vás takhle s váma třese a něco na vás řve, že jo? Že to zrovna jí jako se nehodí, jako vaše hra. Proč si zkoušíte prostě, jak dlouho se udrží pasta na zdi, no tak... To je ohromný alchemistický experiment, jako jo? Tak vy to neděláte nikomu na schvál, jako. No nic. A já jsem to vždycky pak řešil, takže jsem se jako urazil, a s tou matkou jsem jako nemluvil, jo, jako si. Jak si říkám, jsem si pěstoval tu rezervovanost. Pro mě byly nejšilnější momenty, kdy jsem šel spát, ona se posadila na tu pelest a tím klidným, dospělým hlasem vysvětlovala, v čem jsem já udělal chybu. Kdyby řekla, promiň, mi ujelo, chovala jsem se hnusně, pokusím se v tomhle jako ne, v čem jsem já udělal chybu. To je přesně to, jo? Jako odkud pak přijde takový to, no tak to se vysvětlí. No pak jako člověk do toho vnitřního světa ty rodiče jako přestane pouštět, tak se tam jako v tom žije tak nějak jako po svým. Oni stejně mají tu drzost tam jako líst třeba pod polštář a rodiničku a podobně. Dobře si myslí, že na to mají právě. Jo? A pak si říct jinou věc, která souvisí právě s tím dnešním tématem. Teď mi vyprávěla jedna kamarádka, která jela autem, vzala svoji rodinu a jela jako se svojí matkou někam prostě k moři, jo. Říkala si, moc se mi tam nechce, no ale matka to zaplatí, že jo, tak proč ne, děti si užijou moře. A dojela do Brna, tam se jako auto podělalo. Nějak to začalo cukat, že jo, tak se nějak servis a tak dále. No skončilo to tím, že se prostě vrátila domů, jo, jako... My jsme se o tom bavili, já jí říkám, hele, a co, tak jsi to jako frustrovaná, no. Ona, víš, ani ne. Já vlastně mi se tam jako nechtělo. Teď vysvětlila tady to, tohle tento pozadí celého toho. A pak říkala, já jsem vlastně využila té situace, abych se nad tím všem hluboce zamyslela. A zavolala jsem i nejvyššího, jestli by mi k tomu něco neřekl. A ten nejvyšší řekl. Podívej, ta situace je jednoduchá. Ty jsi nedělala věc, kterou tvoje srdce chtělo. Jsi vlastně chtěla vyhovět. Zároveň ti to přišlo i takový jako trochu užitečný, že teda to máma zaplatí, proč ne, že? A tady to nebyl žádný jako zdvižený prst. Byla to jenom lekce, která ti ukázala, co se děje s tvýma nástrojema, představ si auto jako mysl, jako to, čím ty pracuješ, čím uchopuješ ten svět. A co se s těma nástrojema děje ve chvíli, kdy je používáš takhle? Ztrácíš je a přestávají fungovat. A skončilo to prý tím, že řekl jí křestním jménem. Já se vám tu, že třeba můj otec, když mýmu bratovi, který jsem má Honza, když mu řekl Jane, tak jsem věděl, že je zlé. Jako.
A tohle bylo něco podobného, jako jo, takhle nějak jako jí řekl tím jménem a řekl, uvědom si, že tady se bavíme o vyšším stupni uvědomění. O vyšším stupni vědomí. Ale ono to vypadá jako legračně, ale o tom mluvíme. Jo, to ono... efekt na duši, co jsem za posledních jako pár týdnů slyšela, co měli vyšší. No, jsou to subtilní věci, ale na tyhle ty subtilní úrovni je zjevný. Ten pohyb je naprosto zjevný. Jo? Jako je to jako kdyby, jak říkám, jako kdyby někdo sundával poklop. A samozřejmě, že je spousta energií, které chtějí zalít zpátky do té tmy. A člověk se musí ptát sám sebe, jestli to světlo unese. Jo? Jestli unese právě. Pozor, mluvíme o vyšším stupni uvědomění. A to není jako EZO, tamhle někde by si běžte modlit a omany padme hum. Ne, stačí jenom si uvědomit, jestli děláš to, co ty opravdu chceš. A nebo jestli se něčemu přizpůsobuješ. Jo? V tomhle to je jako. Je to zřejmě jedna z důležitých kódů. Tak ještě někdo? Budeme pomalinku. Oho, tak raz, dva. Já bych se zeptala, vy jste mluvil ještě o té přirozenosti, že vlastně je to pak jako hrozně jednoduchý. Já jsem si jako vlastně nedávno uvědomila tu absurditu toho, jak jako na všechno jsou návody i jak mluvit s dítětem. Místo, aby jako ta matka přece jako, jak to řekla, jako přirozeně prostě se napojila na to dítě. A tohle, protože trošku jako spolupracuju se školstvím, tohle i ve školství, právě na ty sebe poškozující děti jsou i návody, jak s nimi mluvit, jak mluvit s dětma, když. A mně to přijde jako fakt úplně jako šílený odkon od tohle. A jako vlastně pořád je to takový jako strašně technický. A úplně jsme se odřízli i od takových archetypů, které právě tam nejsou žádný, jako nebo to bych to vysvětlila. Tohle všechno prostě jako jsme hrozně ztratili a teď jako bychom to měli jakoby znova asi najít, protože na mě to aspoň tak působí, že jsem já nedávno sem, že jsem běžela bosá lesem kolem rybníka nebo jezera a vynořilo se tam nějaký jakoby, já nevím, krychle, a někdo mi řekl, no to je posvátná jako geometrie. Já jsem si uvědomila, že prostě jako přemýšlím už tak, že jsem nucená tím světem přemýšlet tak technicky, že se fakt musím vrátit těm bosým nohům a... Ano. Proto jsem to snažil se říct, že vlastně ono to, kdybychom, když teda hledáme tu cestu, tak vlastně ta cesta vede tou cestou jako opravdu toho nejmenšího odporu. To, co je nám nabízeno, je vlastně obludný, nesmyslný. Od prvního momentu, kdybychom se na to začali dívat jenom jako nezaujatě, jo, jak říkám, ve chvíli, kdy jako už jsme jako součástí spiknutí, tak je to blbý, protože, no to víte, nějak se to dělat musí. Už jsem vyráběl Temelín, stavili Temelín, že bude levná elektrika. Co pak je nějaká levná elektrika? Jsou lidi, kteří tenkrát nakupovali přímo topy, že jo, protože bude levná elektrika, že jo. A dneska? Jo, ono se to vyrobí levně. I levně se to do toho Německa odveze, akorát, že pak drazec se to kupuje zpátky, kvůli smlouvám dlouhodobým, a najednou vám tohle bude někdo vysvětlovat. Ne, je to nesmysl. Vraždou to nekončí, krádeží to nekončí. Svinstvo je svinstvo, prostě. Nemusíme ho pranířovat. Pranířuje se samo. Naše věc je jenom, do jaké míry se toho účastníme. Jo? A proto si myslím, že je dobrý jako odnést si aspoň tu jednu jednoduchou věc. To řešení je mnohem jednodušší. Nikdo nemusí ženu učit kojit. Nikdo nemusí ženu učit rodit. Nikdo nemusí muže učit prostě, co to je rovná páteř. Jako já vždycky říkám, muž, jeho slovo nic neznamená, není, co to jako je. Má něco jiného, než to, že něco řekne a tak to taky udělá. Nic jiného nemá. Když nemá tohle, nemá vůbec nic. No, nebavme se o tom, jaká je mužská role. Jo, může potom i napsaný mraky knih a mraky školení. Ne, muž, jeho slovo nic neznamená, prostě nemá nic. Může o tom kecat, jak dlouho chce. Nic to neznamená. Proto, jak říkám, ty věci jsou mnohem prostší, mnohem jednodušší, než, jakoby, než ještě si pořád myslíme. Ještě pořád jsme komplikovanější než ta realita. To je průzračná a naprosto jednoduchá. Když jsem se ptal stvořitele, jak to dělá, tak říkal, moje chtění je rovný jako paprsek slunce. Takhle rovný je moje chtění. Nikam nezahýbá. Takhle to je.
A ještě někdo tady? Myslím, že ta harmonie právě mezi tím sluncem a tím měsícem je tak jako... Já nevím, lepší návod bych asi nemůžel. No jasně, jasně. A je to, jsme v tom. Jsme vevnitř v tom, prostě my nevím. Já jsem od toho hrozně jako abstrahovaný, že prostě si myslím, že tam jakože něco je. Tam. A přitom my jsme jakoby toho něčeho tady jako nějakou napodobně. No a naštěstí člověk pak usne. A přijde ten sen. A ten je taky jednoduchý, krystalický, nekomplikovaný. Tak má k tomu ještě někdo něco? Asi... Jo, vy jste ještě chtěla. Já jsem se chtěla zeptat, když lidi, se to, jako to jejich vědomí se navyšuje a oni jsou opravdu, se stávají jako svobodnějšími uvnitř. Jestli si nemyslíte, že víc přitahují projekce. Já jsem si myslela, že spíš jako projekce přitahují ty lidi na tom opačním konci spektra, ale teď si myslím, že jako naopak. Lidi, ještě musíte nějak jednodušit. Třeba, když jsou třeba na té Hawkinsovské škále, třeba když jsou jako výš, jestli si myslíte, že víc přitahují ty projekce jako od ostatních lidí, že prostě je to jako dráždí nějakým způsobem ta jejich svoboda vlastně vnitřní a oni nějaké... Já vám zkusím říct příklad, nic jiného mě nenapadá, jo? Proto jsem tady zmínil to, co třeba je to taky blbost, jo? Ale prostě když jsem se ptal, proč do mýho života má vstoupit prostě někdo, kdo se v něm pohybuje třeba 9 měsíců a o kom dneska jsem zcela přesvědčen, že je to velvyslanec pekel. Jo? Trvalo mi to nějakou dobu, než jsem to jako rozlišil, než jsem se byl schopný vůči tomu jako nějak postavit. A ptám se, je to projekce, není to projekce? A proč to tak je? A najednou mi pán Bůh pošel dopis od nějaký paní, která napíše, vaše světlo už svítí k nám do pekla. Děkujeme. Jo? A když se na to podíváte, jako, můžete se na to podívat jako na fantasmagorickou jako představu. Ale zároveň vám musím říct, že já jsem jako s Bohem celkem v kontaktu. A když jsem si o tomhle rozjímal, tak jsem si říkal, je to fakt možný, že by peklu stálo za to, sestrojit prostě jako dokonalý nástroj a posad ho na mě, jako. A stvořitel řekl, her to je jako kompliment. Rozumíte, jo? A teď jako, co? Je to magorství? Je to projekce? Je to skutečnost? To si musí člověk vybrat. Jo? Já si jenom osobně myslím a jsem o tom přesvědčený, že svět není to, k čemu jsou upřený naše smysly. Od té skutečnosti ty smysly nás spíš jako odvádí. Ale když je tady ta otázka, kterou jste položila, toho navyšování té vibrace, tak jsem přesvědčený o tom, že navyšování vibrace vlastně znamená výrazný zjednodušování existence jako takový. Myslím si, že v daleko komplikovanějších schématech jsou lidi na nižších stupních jako vývoje. Speciálně bych řekl, že po těch 200 tam je to primárně o rozvoji inteligence. A můžu říct, teďka jsem nedávno, byl teda zážitek. Dal jsem nějaký kvíz a tam mi vyskočilo, nechcete si změřit inteligenci, máme tady asi 20 jednoduchých otázek a jako... Říkal, tak mám zrovna čas, ne? Si změřím inteligenci. Odpověděl jsem na 20 otázek. Mě tam řekli, jo, jestli chcete vyhodnocení, tak tady jako pošlete jako SMS-ku, jo. Než jsem se rozkoukal, tak jsem jí poslal. Když jsem zjistil, že jsem tam poslal 99 Kč a vyšlo mi, patříte mezi 4% populace. Tak jsem se koukul, že to bylo svou křivku, že to vůbec není špatný. A pak mi to došlo. Patříš mezi 4% těch idiotů. A mi poslali tu SMS-ku. A to chci říct, když jste na těch nižších úrovních, tak rozvíjíte právě ty konceptuální, jako myslím si, že strach je primárně motor inteligence, toho, čemu my říkáme inteligence. Jo, to žádná inteligence ve skutečnosti není. Je to způsob, jak postavit hradbu mezi sebe a realitu. Jo, inteligence ve skutečnosti je přesně tak průzračná, jako ta stvořitelská, je úplně jednoduchá, jo, tak vůbec nemá žádný, jako nic komplikovaného tam není. Akorát se neví, že to je ta inteligence. Jo, ono se myslí, že to je tamto. Si představíte čtverec nebo krychly, jak takhle krychle vypadá, když tak otočím. Jako, no. Tak asi někoho zajímá. Ale to znamená, že spíš bych řekl,
ze své zkušenosti, že čím je člověk jakoby vejš, tím jednodušší ten život je. Ale jak je jednoduchý, tak je právě naplňující. Já znám jednoho člověka, o kterým jsem přesvědčený, že on je teda avatar, jako jo, že to je takový ten, který si má to hotový. A říkal mu, hele, proč ty jsi se vlastně narodil? A on se fakt nad tím zamyslel a pak říkal, dejš, ten vzduch je tak skvělý. A věřil jsem, že to je jeden z hlavních důvodů. Jo, sekundárně k tomu pak léčí a nevím co, ale to vůbec není podstatný, jako pro něj, jo, to z toho jako vyplývá. Dejchat ten vzduch. Rozkoš. Jo, ale kolik lidí to takhle prožívá, taky ho dejchají. A prožívají to jako rozkoš. Je to pro ně to nejvíc, anebo teda ta hypotéka. Jo, víte, tak takhle si myslím, že to je. Já to ukončím dvěma vtipama, který jsem vymyslel. Která oni spíš ke mně tak jako přišli, než to úplně vymyslel. Já jsem, když si vymyslel jeden vtip, to bylo na základě asi 20-letý terapeutický praxe, jsem si říkal, musím si nějak pojmenovat, co ty muži a ty ženy vlastně, jak to spolu jako mají, tak jsem vytvořil takový vtip, proč si vlastně ženy myslí, že muži jsou ješitní. Protože ženy mají velice slabý pochopení pro mužskou dokonalost. A jsem to vyprávil svojí bývalý manželce, tak ona se jako rozšílila a řekla, tak vtip, vymyslet idiot. Já jsem říkal, no vymyslel jsem ho já. A myslím si, že je dobrý, protože ironizuje oba tábory. A ona řekla, ne, to je vtip o mužský debilitě. Tak jsem si řekl, tak to jak se vidím, že je dobrý. A teďka jsem přišel ještě na jeden, jak se tomu říká, když vaše žena začne spát s vaším přítelem. Vráží mezi vás klín. A jak se říká tomu, když vy to řešíte tím, že jdete jako za jinou ženou. Snažíte se vyrazit klín klínem. Je to takový terapeutický, nechte si ho projít hlavou. Přeju, abyste se s tím nemuseli setkávat v reálu. Mějte se moc krásně a přeju, ať ten duch nám prostupuje životy tak nějak čím dál lépe. A ať se to teda vysvětlí.